jsem netušil, jak kubouři vyvolá moje video a jak prudkou sledovanost vyvolá moje video. A že mě dokonce bude sdílet i český Pigeon Hunting a tak dále. No a vítám vás na pravidelném kurzu, který možná budu muset některým blbcům zopáknout, tím nemyslím vás všechny ostatní, ale ty kritiky, a to je, jak vážit kapra, jo. Moje oblíbený, hele, tričko mám, jo, vidíte, čepicu, všechno máme a máme k tomu pomůcky, jo, máme k tomu pomůcky, jo, máme k tomu normální podběrák, jo, můj podběrák, máme k tomu podložku s metrem, jste viděli. Máme k tomu neoprénové rukavice. Pozor, pozor, co k tomu ještě máme? Tuhle píčovinu. Kdo si myslí, že to nemá, tak to se fakt plete, jako mám jí, jo, prostě. A pak tu máme klasicky ten stupidní podběrák, co se prodává na kapry, mám tady jenom jeho konec, protože teď jsem nebral, ale videu vysvětlím proč. A to je tohle. Máme tady simulaci kapra. Tohle bude nahrazovat kapra. Jo. A máme tady simulaci lepšounské vaničky. Jo, takže tyhle ty dvě jsou simulace. Ale co tu máme jako nejvíc, jo? Tak to je nejslavnější taška dneška České republiky. Model ping-pong. Jo, prostě. Takže to je tahle taška. A okolo toho se to dneska bude trošku točit, jo. No, takže takhle. Teď teda vypínám přenos na stream, protože počkejte si večer na video, bude to vtipný. My můžeme pokračovat tady na tom. A teď si ukážeme postup, jak když bych to dělal já, jenom koukám, jestli mi jde video. Když bych to dělal jako správnej, jakoby předpisový kaprář, to znamená, jak nás tě vidět v krámu, prostě a tak dále, tak co se bude dít, jo, prostě. Ukážu, budete se divit. Jo, než schovám si moji, jakoby, zásnou tašku, abych o ní náhodou nepřišel, ale vzal mi vítr. A nemám na rukou nic. Mám. Čím začneme, jo? Přitáhneme si kapra ke břehu nějakým způsobem a použijeme tenhle ten látkový sráč trojúhelníkový, který zná každý. Pochybuju, že málo kdo ho nejdřív namočí a navíc sítka je fakt jemná, stojí za hovno, nebo lepší, to jsou také všecky. Není to, že by to byla nějaká výjimka. A první, co se udělá, je, že tím kapr podebere, že jo. Simulace kapra. Hodíme, vytáhneme z držícího tyče, pěkně zavineme a začíná první odírání kapra od slizu, jo. Prostě, i když je to mokrý, prostě tohle je jak struhadlo, ať si říkal, lepší, že jo nebo ne, tím začneme a jdeme kapra přenést tam, aby nás nikdo neviděl, jo, prostě. Koukneme, jak to vidí. Jo, takže jdeme přenést kapra, aby nás nikdo neviděl, nedej bože, aby poznal, na co jsme ho chytli a kde jsme ho chytli, no to by byl absolutní konec. Tak. Teď už máme nastaveno zhruba tak, aby vůbec nikdo nepoznal, kde jsme rybu chytili, že? Takže jak jsme ji takhle vymotali,
tak ji přeneseme prostě, tak ji přeneseme do, to se rozmotáme, že jo, a najebeme ji do vaničky. Opět simulovaný kapr je ve vaničce, jo, která je zase z podobné látky, jako je tohle z toho, takový jakoby látkový šusťák, jo. Pozor, opět odíráme kapra, je furt jakoby mokrej, borci ho ještě polejají vodou, aby jako vznikl dojem, že ho jako šetříme, no a pak ho začneme suchýma rukama, nebo mokrejma, ale je přečeno přeměřovat, jo. A fotit, jo. A teďko, hle, debilní pohled na hlavu, nebo debilní pohled na ocas. Jo, prostě pomalu a jako když kocor sere do plev. Takže prostě to tím začneme, jo. Opět ho jebneme do vaničky, aby se nám asi trošku přivodřel. No a pak ho začneme vážit. Máme tady vážící tašku, asi za 3 táci, samozřejmě s kovovým zipem. S kovovým zipem, jako těma jezdcema, tohle je plastový, vložíme kapra, opět do tašky a začneme ho vážit. Opět ho odíráme o slis, opět ho odíráme o všecko možný a tak dále, a tak dále, a tak dále. Jo? Takže kapr už dostal zhruba čtvrtou sadu látkový očisty od slizu. Ztratil hodně svý ochrany prostě, ale podle pravidel je to jakoby esteticky příznivý. Výrobci samozřejmě mají jakoby svoje préže, jo, a tak dále, no. No a pak se ještě vloží znova do vaničky nebo do podložky, to už je jedno, takhle. No a pak ho stabilním tahem, ty nejlepší, takhle rozplavaj. Tím kaprovi namrdej, nebo jakýkoliv jiný rybě do žaber, veškerý ten bordel, co může být, jo, prostě. A ryba pak polozdechlá odplouvá, jo. S tím, že teďkon je zhruba vidět ve zkrácený veze, jak dlouho tu rybu vážíme, měříme a podobně, protože točím na kameru a samozřejmě borci si musí připravit foťák, takže ta ryba tady je o 5, o 10 minut díl, proto ji zalejvaj vodou, aby se to tvářilo, že nezdechne, takže ta ryba tráví na břehu 15-20 minut, jo, prostě, a samozřejmě prošla všema těma procedurama, jo, látkovejma. Všude se na ní dostali, bo všude tohle to oslizu, všecko z toho, co tu je v tuhle chvíli, je sebraný z toho kapra předpisovým způsobem, na který se prostě lepšouni můžou jakoby podívat krásně, jo, a porybní plesa, já nevím co, ale dobrý. Tak to máme způsob, model jako první, jak můžete měřit, vážit, chytat ryby, kapry veliký a podobně. A to je jeden, teď vám ukážu můj způsob, jo. Prostě se přemístíme, tyhle ty sračky už tu necháme, tohle taky nepotřebujeme, prostě to už může zůstat. A jdeme standardně. Jo. Takže tohle, jakoby, co poškozuje rybu, to je jakoby technicky v pořádku. Natáčíme, kouknu. A teďkon si ukážeme můj postup. A to jak na lodi, tak tady na molu. Za prvý mám podběrák zvaný nahulovátor. Má velký oka a má je celý pogumovaný. Není tam jediná látka na tom, jo? Prostě na velký oka má je celý pogumovaný, jo? Když podeberu rybu, jakoukoliv, z vody nejde, dokud nemám všechno nachystat. Takže odběrák a nechám ho prostě ve vodě i s rybou, dokud je nějakým způsobem, než mám nachystaný peany, podložky, já nevím, podložka. Já si myslím, že je to totální debilita, ale máme podložku. Já to mám takhle.
A máme. Kurva. Leze se mi tu to. Máme podložku. Tady nemám bráník. Tady máme vodu, jo, jenom pro názornost. Nasadím si neoprenový rukavice. Nesahám na rybu obyčejnýma rukama, ale neoprenkama. Jednak je to z toho důvodu, že na rukou můžou být nečistoty a tak dále. A jednak je to z toho důvodu, že oni jsou hladký, ale taky jima trošku zdrsněnýma a nekloužou a ta ryba se z nich nevysmekne. Voda, samozřejmě všechno musí být namočený, že jo? A máme naši slavnou ping-pong tašku. Jinak story, tenhle ten model, to je ten z toho videa a s vlastnoručním podpisem a s logem KB Fishing bude za litr kmání, jako jo, prostě. Jinak normálně pak jsou za stovku s logama, kdo bude chtít, jo. A co je vtipný, že, hele jo, takhle potom teče voda a ta taška je vevnitř igelitová, jo. Krát, já jsem se vzal malej model, mám doma větší, ale to pak chyba, že. Tak, v momentě, kdy mám všecko nachystaný, rukavice namočený a já nevím co, ryba pořád není z vody venku, jo, pořád je ve vodě. Jo. Já rybu nevážím, já ji většinou jenom měřím, jo. Ale tentokrát jsem udělal výjimku kvůli tomu velkému kaprovi. Vyndám podběrák. Odpojím tyč. Vyndám kapra. Vyklopím ho na podložku. Tohle trvá asi 30 sekund. Změřím, šoupnu do tašky, zvážím, i když kouká možná trošku, protože mám tuhle malou. Zvážím, opět vyklopím na podložku, všimu, krym, to zase mám kapra na mě, a všimu, na kameru točím a hodím do vody. Neseru se s žádnýma foťákama. Vyberu si snímek z kamery, zkrátím desetinásobně dobu toho, kde je ryba na vodě, jo? Kde je ryba na suchu. Jo, tohle je zase v vodě, krásně to sklouzne, žádná ryba nedostane k tomu. Pitomci, co žvaní na internetu, tak můžou v tuhle chvíli, jelikož mám teď dovolenou, můžou mi to jít říct, budu tady skoro každý den. Pro porybný, zejména z Kolína, jak se vyjadřoval na Facebooku, mám tu pro něj kafe a je tady i jako pořadník, můžu do fronty, kdyby někdo potřeboval, jo. A ještě vám ukážu, kurva, ještě mi spadne helma s kamerou do vody, jo. Takže, takhle já lovím a vylovuju kapry. Ten, abyste věděli stručný postup toho, jaký je rozdíl mezi tím, jak lovím a vytahuji ryby já, a tím jak ostatní. Já jako nevím, co bych tomu víc jako dodal, jako jo, prostě. Postupně pak zase zamknu, zvednu se, když se zvednu, už taky nemám jednoduchý. A je to no, prostě, žádná drama no. Trošku mi kamera tady sere ten záklop. Jo, takže prostě takhle v tomhle duchu je obrovský rozdíl. U mě ta ryba je na břehu 2 minuty, 3 minuty víc ne, z toho většinu je ve vodě a klouzá po hladkým, byla v čínský tašce, která je dneska nejpopulárnější taška v Evropě. Kdyby někdo chtěl Vitana nebo Gucciho, nebude tak populární jako moje taška, jo, prostě, takže to je tohle, no a tak, ještě vám pak ukážu, jak se pouští kapři do vody, jinak normálně při výlovech se berou do těžkých keserů ty velký mateční ryby. Byl jsem rybářství Třeboň, zase se vracejí zpátky, jsou těžký šňůrový kesery a těm rybám to nějak nevadí, jo. Jinak kdo by potom měl jakoby potřebu, já mu pak ukážu, kde se třou ryby a třou se tady. V těchto šutrech a tamhle ty ryby potření vypadají jak
jednou do zlobího. Vnáčíme. Ty ryby potření, co jsou tady v těch kamenech. A tohle vypadá jak z války, kdyby byly, jo? Prostě, takže furt jsou pobitý, poškrábaný, jsou poloviční, ale rozhodně jim neublíží igelitová taška. Jinak, jak mi hrozili na... Mě to zlobí. Jak se tahle kamera koupala, jak mi to zlobí. Jak mi hrozili, že mi seberou povolenku za tohle. Ať to udělaj, toho konkrétního porybního zažaluju a srát se s tím fakt nebudu, jako jo, prostě. A budu muset prokázat, že jsem ty ryby nějak uškodil, jo, a ostatní si trhněte nohou, jako jo, prostě. Jinak samozřejmě pro ty lidi, co fakt děkuju všem těm, je to 100 násobek od těch blbců, co mi píšou ty nenávistné věci, tak 100 násobek lidi podpora, jo, maximální podpora prostě, takže mám s toho velkou radost, moc vám děkuju, budu vám zase ukazovat, jak lovit, kde lovit, na co lovit, jak to bere, jo, prostě nebude žádný ukrývání, nic prostě, jo, co k tomu dodat, no, nevím, co ještě by mě napadlo, takže to je reakce na včerejší, nebo na moje video, jinak všichni ty, co se vždycky do mě pustí, jo. Lavinovitě startuje sledovanost toho videa z té neděle, jo, prostě. Je to nejsledovanější video s nejrychlejším nárůstem zatím vůbec, ale taká pražina, s největším i jakoby ziskem a s největším počtem minut sledovaných, jo. V tuhle chvíli, za ten 2 dny, když se čtu minuty všech, co se na to dívají, tak je to asi 165 dní, za jeden den jsou schopní lidi prokoukat minut, jo, prostě. Takže vám díky, a zase budou pecky, nebojte, jako, jo, prostě. Chcete jen chytat ryby a... A takhle vypadá zarybňování profesionálně, že? To je asi těch ryb asi utopí, teď už je dobřištěná voda. Ty nádrže pomalu je vytahujou, jsou to poměrně velký kapři. Ano, jim potřeba sebrat sem povolenky, nahlásit je, ano, a teď půjde pán Prokoště. Prokoště a ty ryby z toho normálně hrubým prokštětem vymetou, jo. Tohle to je normální zarybňování, takže. A co se těm rybám stane? No, hovno se jim stane, jo. To je prostě. To jsou takový jako pěkný 4 kiláči, no, 5, 2, 4. A jsou tam a taky lítají pěkně z výšky. Žádný problém, no. A je to. Mít trošku v hlavě fištrona, nebejt furt nasranej. Nemusí být ryby velký, stačí prostě, když jsou tlustý a dlouhý, jako jo. Je to celý, jako abych s tím víc jakoby nerozšiřoval. No, ale borci, mějte se. Tohle video zase bude jako extrémní, takže se těším. Já se těším, i na rybář zase bude mít co zveřejňovat. Z těch mám radost, no a... Jinak budu tu teďkon skoro každý den půjde loď do vody a... Uvidíme, jestli vytáhneme něco většího. Jsem zvědavý, nemůžu to nikdy říct dopředu. A veškerou rybářskou stráž zvu, ať se přijde podívat, prostě překontrolovat mi věci, zkontrolovat a tak dále, případně mi objasní zacházení s rybou. Nicméně vážící vak, jak jsem ukazoval, ten látkovej, ten mám pro parádu. A jestli, tak ho budu mít jako vezírek na slunce. Jo. Prostě akorát si tu igelitovou tašku, tu letu, musím se sehnat větší, a někdo mám, ale já jsem někde prosral, nevím kde. Hele borci, díky moc, mějte se krásně, hlavně zdravím na Slovensko. O tam tati jakoby super reakce, jako chlapci. Přejdu se na vás podívat. Čus bus, autobus, dílejte, lajkujte, ahoj.